Akce Česko zpívá koledy má už několikaletou tradici. Každoročně se k ní připojuje několik obcí na Slovácku. Letos se poprvé přidalo i Staré Město. O téhle akci vím už několik roků a přišlo mi strašně škoda, že ve Starém Městě, kde máme tolik šikovných zpěváků, tanečníků, muzikantů, se nikdo neúčastní. A pořád jsem čekala a doufala, že někdo tuhle akci zorganizuje, a zatím se nestalo. Tak v letošním roce jsem to nabídla v Dolinečce a všichni se nadšeně přidali. Sraz byl na náměstí Velké Moravy. Jak bývá zvykem, společný Česko zpívá vždy v 18 hodin. Tady ale staroměšťáci udělali změnu. Zjišťovala jsem, že i některé další obce to mají na 17 hodin, některé na 17.30. A ten důvod je velmi jednoduchý. Jak jsem říkala, v září vznikla nová skupinka, kde jsou děti od 3 do 6 roku. A kdybychom začínali až těch 6 hodin, tak už by to pro ně bylo hodně pozdě a byli by unavené, chtělo by se jim spinkat a nezúčastnili by se v takovém počtu, v jakém se zúčastnili teď v těch 5 hodin. Protože se na náměstí Velké Moravy sešlo na 14 souborů, nezůstalo jen u těch nejznámějších koled. Nesem vám noviny, narodil se Kristus Pán a půjdem spolu do Betléma, doplnila například i koleda Pásli ovce Valaši. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim vkázal, hajdom, hajdom, tydlí dom, hajdom, hajdom, tydlí dom, hajdom, hajdom, tydlí dom, hajdom, hajdom, tydlí dom. Těch akcí je celá řada a přiznám se, že to člověk ani nestačí někdy vnímat nebo obráceně navštívit všechny ty příležitosti k tomu, aby se potkal člověk s lidima. A samozřejmě v této fázi už si popřál krásný advent, klidné prožití svátku vánoční a do nového roku taky všechno dobré. Akce, která se ve Starém Městě konala poprvé, měla velký úspěch. Není proto pochyb, že se uskuteční i v příštím roce.